Pohoda Profi je ideální pro firmy, které si vedou účetnictví, vystavují faktury, podávají přiznání k DPH a zároveň nepotřebují skladovou evidenci a mzdy. Funkce v hlavním menu. V globálním nastavení můžeme rozhodnout, zda jsme plátci DPH a pokud ano, tak jestli ve čtvrtletním nebo měsíčním zdaňovacím období. Pod volbou nastavení můžeme vytvořit hotovostní pokladny, a bankovní účty. Agenda Hardware nám umožní k pohodě připojit různá zařízení. Práce s Home Banking, tedy elektronické bankovnictví pro jednotlivé bankovní domy. V součástí je i plnohodnotný adresář. Obsahuje všechny funkce, které lze v pohodě využít. Jako je ověřování obchodních partnerů do jednotlivých rejstříků, jejich spolehlivost v rámci plácoství DPH, insolvence, podobně. Máme možnost využít i vytváření zásilek pro jednotlivé dopravce. Pod záložkou účetnictví nalezneme předdefinovanou účtovou osnovu, kterou lze doplňovat o další účty nebo vytvářet analytiky z již existujících účtů. Dále nalezneme předkontace. Ty provádějí automatický zápis do účetního deníku dále již samotná zmiňovaná banka pro zápis bankovních pohybů. Tak stejně evidenci příjmů a výdejů hotovosti v agendě pokladna. Pohoda Profi dále obsahuje agendu pro časové rozlišení. Lze vytvářet i opravné položky dokladů. Pod volbou Daň z přidané hodnoty lze sestavit přiznání k DPH, kontrolní hlášení a souhrné hlášení. Dále výkazy pro doklady v režimu OSS. Všechny sestavené výkazy lze odesílat pomocí datové schránky přímo z pohody s automatickou kontrolou na portále finanční zprávy. Dalšími funkcemi jsou výkazy pro ministerstvo financí, evidence náhradního plnění. Můžeme sledovat nebo sestavovat saldo. Pomocí předdefinovaných tiskových sestav a scénářů provádět finanční analýzy. Pod volbou fakturace vidíme dokladové agendy pohody profi. První jsou ceníky. Agenda zakázky slouží k vyhodnocení obratů a ziskovosti jednotlivých zakázek. Dále nám pohoda profi umožňuje pracovat s předprodejními doklady typu přijaté a vydané nabídky, přijaté a vydané poptávky, přijaté a vydané objednávky. Nejdůležitějšími dokladovými agendami pohody jsou vydané faktury, vydané zálohové faktury, ostatní pohledávky, přijaté faktury, přijaté zálohové faktury a ostatní závazky. Otevřeme si agendu vydané faktury. Vidíme seznam již vystavených faktur, zda jsou uhrazeny nebo ještě čekáme na platbu. Do nově vystavené faktury vkládáme zákazníka z adresáře a vystavíme bezpoložkový nebo položkový doklad s rozpisem. Lze využívat širokou nabídku tiskových sestav pro doklady, přehledy, soupisy, kontrolní sestavy. Doklady lze zákazníkům odesílat e-mailem ve formátu PDF přímo z pohody. Můžeme využívat i elektronické faktury v iSDOC. Přijaté faktury slouží k zápisu závazků vůči dodavatelům. Také zde lze pro sestavení přehledů využít nabídku tiskových sestav. Ostatní závazky slouží pro zápis dokladů, které nevyplývají z fakturace. Například platba DPH, nájemné, platby zdravotního a sociálního pojištění. Agenda příkazy k úhradě slouží k sestavení podkladů k úhradě závazků. Příkazy lze pomocí internetového bankovnictví odesílat přímo z pohody do naší banky, kde jsou autorizovány. Příkaz si lze také vytisknout ve standardní podobě, která se odnáší do banky nebo si vytisknout verzi s QR kódem a pomocí mobilu provést úhradu. V případě maloobchodního prodeje lze pracovat s prodejkami nebo uživatelsky přívětivější kasou. Prodej nám ulehčují nejčastěji účtované položky z ceníku. Pod volbou jízdy lze evidovat firmní vozidla, sestavovat knihu jízd pro jednotlivá vozidla a evidovat seznamy řidičů. Pod volbou majetek se nám nabízí agendy pro evidenci běžného majetku, kde zadáme způsob odpisů a odpisovou skupinu. Evidence drobného majetku, který je během účetního období pořízen. Leasingový majetek pro evidenci a zaúčtování pro najatého majetku. Pohoda Profi je ideální verzí pro vedení účetnictví, kdy není potřeba skladové evidence ani mzdy a personalistika.